Já myslím, že není potřeba dál mluvit, protože všichni ví, kdo to je. Zvláštní cenu televize Nova získává Karel Gott. Karle, gratuluju. Dobrý večer, dámy a pánové. Je to pro mě zvláštní den a zvláštní pocit dostat zvláštní cenu. To je poprvé, co v životě dostávám zvláštní cenu. A přestože jsem tak trochu tentokrát s tím počítal, to se přiznám, protože to byl opravdu zvláštní rok, za který všem děkuju, divákům, příznivcům a vám, televizi Nova, při té příležitosti také popřeju. Děkuji divákům, děkuji za příležitost, protože z toho dokumentu já mám takovou radost, protože to jsou momenty, které jsou neopakovatelné. Děkuji za tu příležitost, zdravím všechny příznivce, nejenom ty, kteří se dívali 16 let na Novu, ale ty, co se dívali na mě 50 let. Šarlotko, Nelinko, babičko, děkuji. Dámy a pánové, generální ředitel televize Nova Petr Dvořák a Karel Gott. No, byl tady dnes několikrát zmiňován právě fenomén Gott, ten slavný dokument, který natočila Olga Špátová, tak pojďme se na kousíček podívat.